Takhle šutr velký, má třeba 95, 110 x 100, takový hovátko. Taky tady takhle, že jo, to vidíš, je takhle nějaký valounek. Pak zase tady nějaký větší šutr, to už bude taky taková kosko, to je takový kvátr. Ten kvátr změřím. Ten má na šířku nějakých 70 krát 86 krát 90. Taky tady takovýhle, tomu je další. Ty asi rychle, tamhle něco, tamhle nějaký odštíplej. Tady nějaký tesaný došik má. Je zase kvádr, ale s tím vzorem. Další budr, tamhle zase by se mohl odříznout, kdyby byl rovnej. Tady takhle další. Tak. Tak obejdu, aby to šlo vidět.